Takže, dobrý den. Dneska probereme numerickou integraci v Pythonu. O co se jedná, čistě z nějakého toho matematického hlediska? Jedná se o to, že my chceme naučit počítač, aby nám spočítal tady tu plochu od 0 do 1. Tady vidíte, že je nějaká plocha mezi 0 a 1. Funkce předpokládám, že umíte. Víte, co to je i, že jako, i rovná se x na druhou. Tak to víte, že prostě vezmete jedničku, jedna na druhou je jedna, takže tady vidíte jedna jedna. Dva na druhou je dva, dva na druhou jsou čtyři, takže čtyřka. A takhle ta funkce funguje. Tři na druhou je třikrát tři, že? Takže devět. Takhle to funguje. Tady, když tak si můžete tu funkci vizualizovat takto, celkem jedno je to na tom obrázku, ale když byste si to chtěli sami na počítači, tak ten obrázek já vám zase asi nikam nedám. Ne protože by byl lenivý, ale protože prostě nemám tolik času zase, abych všechno dělal. Takže tak. Takže prostě tady si to můžete na internetu krásně vizualizovat. No a my budeme chtít tedy spočítat tu plochu mezi 0 a 1. Takže teoreticky byste to mohli udělat tak, kdyby vás nezajímalo, jak je to integrování implementované na pozadí, tak byste mohli napsat jenom integrál 0, 1, že tam chcete tisíc obdélníčků, protože když čím dáte méně obdélníčků, tak tím nepřesněji vám to ten program spočítá. V tom smyslu, že tady máte ty bílé místa. A čím více dáte obdélníčků, tak to si dokážete představit, tím víc se vám to vykryje tady tyhle ty bílé místa. Takže my tady máme od nuly, 0, 1, jako od nuly do jedné tisíc obdélníčků, tak se podíváme, že když dáme třeba jenom 10, jo, tak vám to hodí tady tohle číslo. Když dáte 100, tak se to začne přibližovat žádná celá 33. A když dáte tady 10 tisíc, jo, tak už budete na tom. Tak, já budu v tomto videu říkat, jak funguje, když zavoláte tady tuhletu metodu, tady tuhle funkci. Předtím si ještě hodně jako rychle, já předpokládám, že nějaký kalkulus umíte, ale ještě hodně rychle bychom si měli jako proletět nějaký, jo, kalkulus, nějaké integrace. Takže limitu tady vysvětlovat nebudu tady vysvětlovat ani sumu, nebudu tady vysvětlovat, tohle můžu vysvětlit, tohle taky, takže delta x se rovná b minus a děleno n. B minus a děleno n, to je počet obdélníčků, tady to xi, to je ta výška, ta se stále mění, jo, s těma obdélníčkama. Integrál od a do b, to je jasné. Integrál to je, jak kdyby ta, ne, jak kdyby, ale to je jako ta plocha. A snažíme se to limitně, tudíž snažíme se tam dát co nejvíce těch obdélníčků. Snažíme se tady dát co nejvíc obdélníčků, aby ta plocha byla co nejpřesněji spočítaná. To je, jak jsem říkal tady, aby tam nebyly ty bílé plochy. Suma, to je znak pro sčítání těch obdélníčků. Nejdříve to vezme ten první obdélníček, přičte to k tomu ten druhý, potom to k tomu přičte ten třetí, potom ten čtvrtý. Ty obdélníčky se sčítají a to nám spočítá, jak kdyby počítá tu závěrečnou plochu, která bude pod tou nějakou funkcí. My budeme teďka pracovat s tou funkcí x na druhou. Tady ji máme definovanou v Pythonu. Jak ona nám vypadá, takhle. Takže to je asi to, co jsem chtěl tady k tomu říct. Jo, taky si můžete podívat, že není to, že ten program skutečně funguje. Tady nám vyšlo žádná celá 33. A tady to vychází taky žádná celá 33, jo. Když bychom tady dali dvojku, tak nám to vyhodí tady to číslo a to odpovídá, že když si představíte, že tady máme kdesi, kde máme dvojku, ta osa úplně nesedí, no, tady máme dvojku, jo. Tady máme dvojku, tady máme dvojku. Tak 2x 2 jsou 4 cm čtvereční a mohlo by tady to být 2,66 cm čtverečních, no mohlo. Když se podíváte, tak to by bylo více jako než nějaká ta polovina, takže to bude fungovat.
Stejně tak tady v tom našem programu můžete třeba od 2 do 5 vás to bude zajímat, jaká je ta plocha od 2 do 5. A kde jsem to byl? Jo, tak tady máme jenom 6 obdélníčků, tak si jich tam dáme 6. Takže tady tohleto číslo je, to jsem otevřel blbý obrázek. A, takže tady tohleto, ale když bychom tady chtěli přesněji, tak si tam dáme třeba. A to číslo by mělo být přesnější, doufám. Jsem před chvilkou stal, takže pokud tam budou nějaké bugy, zase to vrátíme na ty původní hodnoty. Takže to by byla ta plocha, jak kdyby tady od 2 do 5. Vrátíme to na ty původní hodnoty, protože podle toho se vám to bude líp asi chápat. Já můžu říkat integrál od 0 do 1, ale budem říkat plocha od 0 do 1. Jo? A tam budem dávat jako 10 000 obdelníčků. Tak. Teď už půjdeme konečně na to samotné, ale musel tady být nějaký ten matematický úvod pro lidi, kteří tu matematiku neumí. A vlastně i pro vás, protože teď, když to budu vysvětlovat, tak byste to, já budu používat tady to, takže byste to asi úplně nepochopili. Takže startovní x, konec x, jo? Takže nejdřív si definujete to startovní x, to jsme si definovali jako 0 tady, potom si definujete to koncový x, 1. Počet obdélníků, kolik jich tam hodíte? Představujte si, že tady je 0, tady je 1, jo? Já to budu vysvětlovat tady na těch obdélníčkách. Tak ten počet obdélníků jsme si řekli tady 10 000, čím víc obdélníčků, tím přesnější, protože tam nebudou tady ta bílá místa. Běžící suma. To je ta plocha, s kterou to začne. Takže to začne na nule, že tady není nic. A potom to k tomu přičte k té běžící sumě ten první obdélníček, k tomu prvnímu se přičte ten druhý, k tomu celému se přičte ten třetí, k tomu celému se přičte ten čtvrtý, pátý, až nt. Takže jak se to udělá? Takže tady si definujeme běžící sumu 0 a teďka ta for smyčka. Tady je v Pythonu, běží do toho počtu obdélníků, kolik budeme mít obdélníků, do tolika poběží ta suma. V Javě by to vypadalo takhle, ta smyčka, jo, to jsem tady napsal, abyste věděli, jak by to vypadalo v Javě. Python definuje for smyčku, která funguje takto, takto. A to ičko, to nám se neustále zvětšuje, jo, to je důležitý. Taky to jde vidět v tom programu, jestli jste si všimli tady tohoto, tak to je to. Tady máme high, print high, tady máme print ičko. A to se nám s každým projetím té smyčky zvětšuje o jednu. A ta výška tady, výška, tu získáme jak? No, tak máme tady to startovní x, to je ta naše 0, plus 1 krát šířka. Šířku, to nám to vypočítá b minus a děleno n. Podle tady toho obrázku. B minus a děleno n, to je ta delta x. To už jsem vysvětloval. Takže šířku tady máme. To je delta x, tady máme tu běžící sumu. A jde o to, že tady máte tu jedničku krát šířka. Tedy v tom prvním projítí té smyčky, to bude jednička krát šířka, takže ten program bude pracovat, bude hledat tu výšku tady. Potom dvakrát ta šířka. Takže dvakrát, takže ten program bude hledat tu výšku tady. On zdvojnásobí tu šířku a tu funkci, tu hodnotu té výšky, ta se bude taky zvětšovat, že? Protože se bude zvětšovat tady tohleto, tady ten úsek. Tím, že bude tady strojnásobí šířku, takže tady je jedenkrát šířka, tady dvakrát šířka, třikrát šířka a vždycky to za to zavolá tu funkci. Jakou hodnotu tady má ta funkce? No, tak třeba zrovna tady je to tohleto. Ta funkce je rostoucí, takže roste i ta výška. Takže proto tady máme to ičko krát šířka.
To je důležitý. Teď to uložíme do té výšky a spočtem vám tu plochu aktuální, takže tady u toho prvního obdélníčku bude plocha aktuální výška krát šířka, protože tady ta šířka bude jenom 1 krát šířka. A krát výška, to nám dá tu plochu aktuální tady toho obdélníčku. Běžící suma, v Javě to vypadá takhle. Běžící suma se rovná běžící suma plus plocha aktuální. Takže to vezme tady tu nulu a přičte tu plochu aktuální tady. No a běží to znovu. Vytiskne to tu dvojku tady a tady se zavolá, jakože ta výška je 2x šířka, tedy 1x, 2x šířka. Teď se na to zavolá ta funkce x na druhou. A najednou máte tu výšku tady. Téhle proměnné, vloženou, že? Čili tady vám to navrátí jako x na druhou. A spočte vám tuto plochu aktuální, takže výška krát šířka. Ale tady ta šířka už není dvojnásobná, jo? Tady už se zase pracuje s tou klasickou šířkou. Takže tady ta výška je, jako to se díky, tam se posuneme díky vynásobení té šířky. Tím inkrementujícím číslem, ale tady už zase pracujete s tou klasickou šířkou, s tou prvně definovanou, takže to je výška, ta nová výška krát šířka, to je ta plocha aktuální. No a teďka se do té běžící sumy uloží to, co bylo předtím, ta běžící suma, tedy tady tenhle ten první obdélníček, plus se tam přičte ten další obdélníček a v běžící sumě máte teďka tady ty dva obdélníčky. No, a teďka už je to smyčka, že ano, takže znovu, teď to vytiskne trojku, v té běžící sumě teďka aktuálně máte ty dva obdélníčky. Výšku to zase vezme tak, že vezme 3x šířka, tedy 1, 2, 3, 3x šířka, takže tady tuhle tu šířku to vezme, zavolá to tu funkci, tedy tady nám to najde tu výšku. A v té výšce bude tedy teďka tady tahle ta výška. No, tu plochu tady toho obdélníčku vypočítáme jako plochu aktuální. Výška krát šířka. Pozor, zase tady tahle ta šířka, ne ta dvojnásobná jako u té výšky. A do té běžící sumy, tedy běžící suma, byly ty dva obdélníčky, tak se do běžící sumy přičte běžící suma, tedy to, co tam bylo, plus plocha aktuální, plus tady tahle ta nová, no tady ten nový obdélník. No a tak to bude dělat do počet obdélníků, takže kolik zadáme obdélníků, takže tady třeba 10 000, tak tolikrát nám projde ta, tolikrát se nám to ičko inkrementuje. A to si myslím, že je docela slušně takhle vysvětlený. Snad, no myslím si, že už jsem k tomu řekl všechno a ono to bylo i docela nejspíš dlouhé to video. No tak jako nějak jsem to zvládl na to, že to je tady tohleto docela těžký téma. Tak doufám, že to nějakým způsobem rozumně bylo vysvětleno. No, takže tak. No, když tak si to puste víckrát to video a mělo by to být z toho podle mě docela dost jasné. Ještě si pustíme písničku před koncem a podíváme se na fraktál, z kterého krásy já se kochám denodenně.